Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska mám pro vás připravený mýty, které kolujou ve fitness. A nebudeme nic čekat a jdem se v nich rovnou pustit. První věc. Před tréninkem bychom se měli jako první pořádně protáhnout. Pokud budeme brát protažení ve smyslu statického stretchingu, kdy držíme sval napnutý 10, 20, 30 vteřin nebo minutu, tak je to chyba a neměli bychom to před tréninkem dělat. Proč? Protože tím, že protahujeme sval jednotlivý delší dobu, dáváme tělu signál, že bude odpočívat. Dáváme tomu svalu signál, že protahujeme, že bude relaxovat. Což je věc, kterou bychom před tréninkem rozhodně neměli dělat. Snižuje to prokazatelně naší výkonnost. Statický stretching je vhodný zařadit buď po tréninku, a nebo večer před spaním, kdy je ideální ty svaly protáhnout, uvolnit je, aby byli připraveni, že budou relaxovat. Určitě to nedělejte před tréninkem. Před tréninkem je třeba se pořádně aktivovat, zahřát, připravit se na to, že budeme pořádně makat, ale nedělat tenhle statický stretching. Ostatně točil jsem o tom samostatný video, v popisku najdete odkaz. Nejlepší nahubnutí je kardio. To už jste asi taky nejspíš slyšeli, že byste měli pod cvičením, pokud chcete zhubnout, jít ještě na pás a tam chodit nebo běhat. Není to pravda, kardio není efektivní z hlediska spalování tuku, určitě není nejefektivnější, zvlášť pokud se budeme bavit o kardio s nízkou intenzitou nebo se střední intenzitou, kdy na páse jenom šlapete, chodíte nebo jemně poklusáváte, tak to není efektivní z hlediska spalování tuku, protože při něm jednak spálíte málo kalorií, druhak je to aktivita, na kterou se naše tělo hrozně lehce adaptuje, protože je to furt stereotypní, furt jdeme a tělo si na to začne rychle zvykat, to znamená, že začne pálit méně kalorií, prostě se přeřadí do takového úspornějšího režimu, kdy začne spalovat těch kalorií míň a míň a není to pro naše tělo efektivní. Mnohem efektivnější je cvičit s činkama a nebo zařazovat kardio s vysokou intenzitou, nějaký hity například. To je mnohem efektivnější, protože tam střídáme různý intervaly a naše tělo je neustále v šoku a neustále ho nutíme spalovat kalorie. Určitě mi ale budete možná psát, že ale když šlapete na páse, tak vidíte přesně před sebou na displeji, kolik spalujete kalorií. Jsou to nesprávní údaje, nevěřte jim. To, co tam vidíte, nemusí být a v drtivé většině případů není pravda. Ostatně o kardiu jsem taky natáčel samostatný video, takže tady v popisku je opět odkaz na zmíněný video, můžete se podívat, tam je to víc rozebraný. Tuky a zejména nasycený tuky a cholesterol jsou špatný a neměli bychom je konzumovat, pokud chceme žít zdravě nebo pokud chceme zhubnout. Tohle už jste taky nejspíš slyšeli, taky to není pravda. Tuky jsou strašně důležitý, protože nám pomáhají vypalovat hladiny jednotlivých hormonů, vážou se na různý minerály nebo vitamíny a jsou pro naše tělo nesmírně důležitý. Stejně tak cholesterol. Vždycky se říkalo, že cholesterol je špatný, že bychom měli jíst málo vajíček. Dneska se ví, že cholesterol ve stravě neovlivňuje cholesterol v našem těle a že je důležitý přijímat cholesterol ze stravy, protože je pro naše tělo důležité, je pro naše tělo nepostradatelné a je zdravé. Takže pokud chcete žít zdravě, chcete, aby vám všechno správně fungovalo, nevyhýbejte se tukům, nevyhýbejte se nasyceným tukům, nevyhýbejte se máslu, nevyhýbejte se vajíčkům, nevyhýbejte se klidně slanině. Spíš čemu byste se měli naopak vyhýbat, jsou ty tuky, o kterých se dlouhou dobu tvrdilo, že jsou pro naše tělo vhodnější, a to jsou rostlinní oleje, slunečnicový olej, rostlinný olej a tak podobně. Jíst po 6 hodině je špatně a neměli bychom večer konzumovat sacharidy. Absolutní nepravda. Za prvý, pokud někdo chodí spát ve 12 hodin v noci a měl by poslední jídlo jíst v 6, tak bude 6 hodin hladový. To je první věc. Další věc, mnohem důležitější, je to, co jíme za celý den. Naše tělo funguje na dlouhodobější bázi. Naše tělo nefunguje na tom, že sníme v 7 hodin večer nebo v 8 hodin večer nějaký sacharidy, nějaký jídlo a potom budeme tlustí. Naše tělo tloustne, protože máme celkově vyšší kalorický příjem, že jíme celkově špatně během celého dne nebo během celých dnů. Naše tělo funguje na dlouhodobější bázi a neovlivňuje ho to, jestli jíme v 10 hodin večer nebo v 8 hodin večer. To je absolutně jedno a není to vůbec pravda. Můžete klidně konzumovat sacharidy večer. Mnohem víc záleží na tom, co budete jíst během celého dne, co budete jíst během celého každého dne, každého jednoho dne, protože tělo funguje na dlouhodobější bázi a tohle je absolutní hloupost. Další rozšířená hloupost je, když chci vypadat jako kulturista, měl bych trénovat jako kulturista. Můžu si vybrat nějaký vzor, který vypadá dobře, a když budu trénovat jako on, budu vypadat jako on. Není to absolutně pravda. Zvlášť pokud jste naturální cvičenci, většina kulturistů, který sledujete na internetu, jsou lidi, kteří používají steroidy. Díky tomu, že používají steroidy, díky tomu, že mají lepší genetiku, díky tomu, že trénují 10 let, můžou trénovat úplně jiným stylem, než potřebujete vy. To znamená, pro naturálního cvičence je efektivní, aby procvičil každou svalovou partii dvakrát za týden.
Minimálně. Proč? Protože naše svaly rostou 24 až 72 hodin. Když jste kulturista, máte v sobě napíchaný steroidy, tak vaše svaly nerostou 72 hodin, ale rostou třeba celý týden. To znamená, že pro vás je pak efektivní cvičit stylem, že si v pondělí procvičíte prsa, v úterý záde, ve středu ramena. Pro nás naturální cvičence tohle efektivní není. Naše svaly rostou kratší dobu a měli bychom je stimulovat k růstu mnohem častěji. To znamená, neměli bychom se ničit tím, že budeme v pondělí cvičit prsa úplně do mrtva, v úterý záda úplně do mrtva a procvičíme každou svou partii jenom jednou za týden, protože to není pro nás efektivní, pro nás je mnohem efektivnější, aby jsme v pondělí procvičili polovinu těla, v úterý druhou polovinu těla, ve středu si dali třeba volno, ve čtvrtek zase tu první polovinu těla, v pátek zase tu druhou polovinu těla a takhle stále dokola, aby jsme alespoň dvakrát za týden procvičili každou svou partii. Takže určitě nedělejte takovou chybu, že budete kopírovat kulturisty a jejich tréninkový plány, protože na vás to fungovat nebude. Další věc, když chceme mít silný střed těla, měli bychom cvičit na bosu míči. Určitě vidíte, že každý druhý trenér ve fitku má svůj bosu míč a pokaždé, když má nějakého klienta, tak první, co s ním dělá, je, že jde a postaví ho na bosu míč a tam ho nechá dělat dřepy v domění, že mu zlepší střed těla, že prostě ten člověk bude stabilnější. Není to pravda, nikdy se neprokázalo, že by cvičení na bosu míči mělo nějaký pozitivní vliv na střed těla, že by to nějakým způsobem pomáhalo k tomu, aby jsme potom měli zlepší stabilitu. Naopak byly provedeny studie, které ukázaly, že cvičení na bosu míči nám spíš v mnoha ohledech zhorší stabilitu, že to není efektivní, že bychom to neměli zařazovat. Ostatně taky jsem o tom točil samostatný video, najdete ho v popisku, kde to je zase víc detailně rozebraný, ale určitě je hloupost, abyste si mysleli, že přijdete do fitka a první, co byste měli udělat, je jít cvičit na bosu míč, abyste byli líp stabilní. Není to tak, nefunguje to tak, je to zase jenom takový módní výstřelek, kdy prostě někdo vymyslel nějakou pomůcku, která vypadá na první pohled, že je hrozně užitečná, ale ve finále nedává smysl a je zbytečná. Jíst bychom měli 6x denně. Taky se strašně dlouho tvrdilo, že bychom měli jíst 6x denně nebo 5x denně, že bychom měli jíst každý 2 nebo 3 hodiny, aby jsme zhubli, aby nám rostly svaly, aby naše tělo fungovalo správně. Není to pravda. Dneska už se ví, že je úplně jedno, jestli budete jíst 2 jídla za den, 3 jídla za den, 4 jídla za den nebo 6 jídel za den. Je to naprosto jedno. Mnohem víc důležité je to, co sníte během celého dne. Když sníte 3000 kalorií ve 2 jídlech, je to stejné, jako když sníte 3000 kalorií v 6 jídlech. Každému člověku bude vyhovovat něco jiného. Někdo bude radši jíst 3 jídla, protože má málo času, protože mu to tak vyhovuje, protože nechce jíst každý 2 hodiny, nevyhovuje mu to. Někdo naopak má každý 2 hodiny hlad, takže prostě potřebuje jíst těch 6-7 jídel klidně za den. Nemá to vliv na to, jestli budete hubený, tlustý, jestli budete mít svaly nebo nebudete mít svaly. Je to velice rozšířený mýtus, který ještě dneska docela přežívá, ale nevěřte mu, je to úplně jedno. Důležité je, co sníte za celý den, protože naše tělo, jak už jsem zmiňoval, funguje na dlouhodobější bázi a je pro něj podstatný to, aby mělo během dne nebo během několika dnů správnou hladinu kalorií, správnou hladinu živin a je mu jedno, jestli to prostě přijme v 1 porci nebo ve 3 porcích nebo v 6 porcích. Takhle tělo nepřemýšlí, že když to přijme v 6 porcích, tak to bude lepší, než když to přijme ve 3 porcích. U každého to bude trošku jinýho, ale je mýtus tvrdit, že bychom měli jíst rozhodně jenom 6x denně. Další mýtus, po tréninku bychom si měli dávat protein, aby nám rostly svaly. Dřív se říkalo, že existuje něco jako anabolický okno, který trvá 30 až 60 minut po tréninku. Kdyby jsme měli přijmout nějaký rychle stravitelný bílkoviny, případně nějaký rychle stravitelný cukry, aby jsme zvýšili hladinu inzulínu, aby se nám dostalo do krve, do svalů co nejvíc živin, aby ty svaly rostly. Dneska už se taky ví, že nic jako anabolický okno není. Naše svaly nebo syntéza bílkoviny ve svalech, když je procvičíme, zvýšená ne hodinu nebo půl hodiny, ale 24 až 72 hodin po tom, co ten daný sval procvičíme. To znamená, že 24 hodin, klidně 72 hodin je ten sval otevřenější a ochotnější přijímat víc ty živiny, to znamená růst. A není to tak, že bychom museli po tréninku nutně dávat protein, že bychom museli nutně dávat protein s nějakým ovocem, aby nám ty svaly líp rostly. Když budeme mít správný kalorický příjem, správný příjem živin, bílkovin, sacharidů, tuku, minerálu, blablabla, během celého dne, tak nemusíme vůbec absolutně dávat po tréninku nic jako protein a nějaký ovoce. Naše svaly porostou stejně tak dobře. A protein je vyloženě produkt, který nám pomáhá doplnit bílkoviny, ale není to žádný přípravek zázračný, žádný zázračný nástroj, po kterým by nám ty svaly rostly. Když sním 30 gramů z proteinu, je to stejný de facto, jako kdybych sněl 30 gramů bílkovin z masa, je to prostě úplně stejný. Svaly by mě měly druhý den po tréninku bolet, jinak ten trénink stál za nic.
taky není vůbec pravda. Důležitý je, abychom ten sval procítili během tréninku, aby nás bolel během tréninku, aby jsme cítili, že s ním pracujeme, aby jsme ho zatížili efektivně při tréninku. Pokud jste už pokročilejší cvičenci, nejspíš se vám bude stávat, že vás druhý den ten sval prostě bolet nebude. A není to proto, že byste ho málo zničili, že by ten sval nerostl, že by bylo někde něco špatně. Tak to není. Důležitý je vždycky to, aby ten sval byl zničený při tréninku. Pokud ho cítíš správně při tréninku, je úplně jedno, že druhý den nebude bolet. Není to žádný znamení toho, že by si ten trénink odfláknul, nebo že by byl špatný a že si příště musíš přidat ještě o 50 celý navíc, abys to cítil. Naopak, někdy, když se potom lidi snaží, aby docílili toho, že ty svaly budou druhý den bolet, tak někde přidávají, až se dostávají do stavu, kdy ty svaly, než že by je stimulovali k růstu, tak už je pak spíš upalují, ničejí, kdy ty svaly jsou už spíš v katabolickém stavu, spíš se rozkládají a spíš mají tendenci se zmenšovat. Takže určitě se nezaměřujte na to, abyste měli, aby vás svaly druhý den bolely, abyste se soustředili na tohle stav, protože důležitý je, jak odmakáte trénink, jak se cítíte při tréninku a co bude druhý den. De facto ve finále jedno. Nejlepší cvik na hubnutí břicha je tady ten. To jste taky nejspíš někde viděli, nejspíš jste to někde četli, někdo vám ukazoval, že tenhle ten cvik je nejlepší na hubnutí břicha, nebo tenhle cvik je nejlepší na hubnutí prsou. Nic jako nejlepší cvik na hubnutí neexistuje. Proč? Protože tělo hubne na základě toho, jaký má kalorický příjem, jaký má kalorický výdej, na základě toho, jak mu fungují hormony, jak spaluje tuky, tak na základě tady toho funguje spalování tuku, na základě tady toho hubneme. Nehubneme na základě toho, že si dáme 50 celý sklapovaček na břicho a pak budeme mít hubený břicho. Takhle to nefunguje. Ani neexistuje nic takového, že bychom si řekli třeba chci mít hubenější břicho, ale jenom břicho. Nic ostatního hubnout nechci. Naše tělo hubne plošně, tak všude rovnoměrně s tím, že každý máme určitý genetický předpoklady, kde budeme hubnout víc, kde budeme hubnout míň. Někdo hubne míň na břiše, někdo hubne míň na zadku. Je to různý, každý máme nějaký naše rizikový nebo kritický partie. Nicméně neexistuje nic jako cvik na hubnutí. Nevěřte nikomu, když vám bude říkat, tenhle ten cvik je nejlepší na hubnutí, protože cviky na hubnutí neexistují. Hubnete tím, že správně jíte, tím, že dostatečně cvičíte a hubnete plošně po celém těle, ale není to tak, že byste si prostě vybrali nějakou partii, z které chcete zhubnout a dělali na ní určitý cvik, o který vám někdo řekl, že je nejlepší na hubnutí a pak doufali, že to z té partie sleze jako z jediný, že prostě zhubnete akorát břicho a všechno zůstane jiný stejný. Takhle to bohužel nefunguje. Tak jo, a to by bylo 10 takových asi nejčastějších mýtů, s kterýma se já setkávám. Samozřejmě těch mýtů může být daleko víc, nebo je jich daleko víc, takže pokud máte nějaký další tipy na další mýty, tak mi napište do komentářů, moc rád si je přečtu. I pokud budete mít třeba jiný názor na to, co jsem tady říkal, tak mi to napište do komentářů, já si o tom s vámi moc rád pobavím. Jinak kdybyste potřebovali podjet s jídelníčkem, s tréninkovým plánem, chtěli jste jíst správně, cvičit správně, odpočívat správně, nedopouštět se nějakých takových mýtů, tak mi napište na e-mail, který je dole v popisku videa. Já jsem online trenér, takže vám rád pomůžu jak s jídlem, tak s tréninkem, aby všechno správně fungovalo. No a budu se na vás těšit u dalšího videa, určitě mi prosím nezapomeňte dát like, pokud se vám tohleto video líbilo, protože pro mě to bude signál, že mám točit víc takových z těch videí. Nezapomeňte dát odběr, určitě to video sdílejte a já se na vás budu těšit příště u dalšího videa, mějte se hezky, ať to roste, ať se daří.